No většinou i jak když prostě každý den makám, tak na sobě nevidím výsledky a pak si dám jeden den volno, ten day off a najednou cítím, že to tělo prostě začne pracovat, začne jako líp fungovat. Hele, to si myslím, že jsem jako pocítil na sobě taky, že jsem cvičil jako hodně a říkal jsem si, hej ty, ale jako mohlo by to být jako lepší. A pak jsem třeba na to neměl čas a říkám, ale ty výsledky jako teď vypadají třeba líp. Stoupaj. Jo, anebo jsem si stoupil prostě na tanitu a naměřilo mě to třeba lepší hodnoty. A říkám, ty ale předtím jsem jako cvičil víc a teď vlastně jako spíš na to nemám čas a ještě si potřebuji odpočinout a najednou ty výsledky byly lepší. Takže jo, jak říkáš, a to je ta regenerace, na kterou ty lidi v dnešní době zapomínají, protože ta doba je prostě jako rychlá. Nemají na ní čas, ale mají pořád pocit, že musí udělat ten výkon. Jo, oni ho nedělají jenom v práci, ale oni ten výkon potom se snaží udělat i v tom tréninku, na který byli zvyklí, i když jako na to nemají čas. Jo, já si myslím, že vždycky to musí být nějak v rovnováze a musí to být jako prostě praktický.